Tak jaká byla tvoje extraligová premiéra, jak jsi to užil na ledě prvního týmu Tabulky? Tak užil díky tomu začátku, moc jsem si to neužíval, protože na nás vlítli a dva rychlý góly, to pro žádného golmana, ať je zkušený nebo ať je to nováček, není příjemné, těžko se do toho zápasu potom vrací, ale myslím si, že kluci hráli přede mnou dobře, já si nemůžu na nic stěžovat, bylo tam pár chyb, ale to je hokej, kdyby nebyly chyby, nebyly by góly. Třinec je pověstný golama v oslabení, dávali jste si na to nějak pozor, říkali při poradě? Jasně, trenér to říkal klukům, že vlastně hrajou agresivně v tom boxu a že lítají za každým pukem, takže myslím, že to bylo lepší než ten zápas minule tady. Při svý extraligový premiéře si dostal 3 góly od Martina Adamského, dalo se s některým z těch gólů něco dělat? Já už jsem mu to říkal, že mi zkazil den po zápase, ale dělat, tak já jsem zastánce toho, že každý gól se dá chytit. Takže určitě jsem mohl udělat něco jinak, ale musím si to pustit na videu. Jak už jsem říkal předtím, ten druhý gol, tam jsem možná mohl jít víc proti střele, ale první to bylo těžký, blbej odraz, tam prostě jsme neměli štěstí a třetí gol jsem čekal, že zase vystřelí a bohužel to hodil do backendu a nahoru.